zdravím, vážení přátelé. Rok se sešel s rokem. No a Mistrálek dneska do vzduchu poprvý. Nebyl čas. Už nějaká práce, znáte. Tak se ti, chlapče, daří v roce 2020. Uděláme kontroličku. Je celý, přežil to, no zařádili jsme si. Tak se zatím mějte všichni pěkně, užívejte víkendu a bye bye.